A teď si ti to říká, ty vole, tak... Co dáme tam grýpej, jo? Ale... Všechno totálně na piču, ty vole. My tam, vole, budeme takhle brnkat. Paráda. Ej, jakou inovaci tam se, ty vole, prostě už něco nový, ty poděláme to samý. Tak ale nebo nějaký tak jo, což tady od toho ty bys vymýšlel, ty vole, ne my, my jsme herci, my jsme právě ty pěšáci, že jo? Nemá cenu tohle, ty vole. Tak jo, oni tady myslíme, pokrej matky. Vy jdete v pohodě, ale nic nevymyslíte, ty jo. Hrajeme prostě, vole. Ty vole, to je prostě fičný. No comment. Jo, no tak buď to něco vymyslete, nebudem natáčet, no, ty vole, já nevím. A jako co chceš ještě natáčet, znovu jak tady skáčem úplně stejně, vole. Dáme pičoviny, pojď. Thank you.